Čau, já jsem Terka a vítejte u tohohle videa. Tohle video jsem měla v plánu už strašně dlouho. Chtěla jsem ho natočit už před Vánocema, ale nějak to nevyšlo časově a pak náladově. Protože já, když chci natáčet nějaký video nebo mám v plánu natáčet video, tak musím mít na to tu správnou náladu. Jinak je to nucený a i v tom videu je to poznat prostě a nemá to tu správnou jako atmosféru. A tak furt jako jsem čekala, než ta nálada přijde, protože jsem si pak řekla, ale co, tak teďko jdu, natočím to a ne, radši, protože já nemám ráda nic nuceného, nemám ráda, když sebe do něčeho tlačím, nebo spíš mě něco do něčeho tlačí a když jsem koukala na ty krabice s těma věcma, co jsem se tady rozstřídila, tak jako by mě tlačili a mě se nechtělo a nechtělo a říkala jsem si, ne, prostě počkám se na tu správnou náladu. A teď konečně ta nálada je, takže vám konečně můžu ukázat produkty, které doporučuju a které nedoporučuju. Ještě než s tím začnu, tak samozřejmě se ujistěte, jestli mě odebíráte tady na YouTube a jestli sledujete můj Instagram. Já vím, že když se říká, jestli člověk chce slyšet dobrou nebo špatnou věc, tak většinou se říká, že chce slyšet tu špatnou, ale já si tu špatnou, ty věci, které nedoporučuju, nechám si až nakonec. Je dost možný, že se tady objeví věci, které jsem představovala ve videu Top produkty za rok 2018. Ale i tak jsem si řekla, že je do tady toho videa zahrnu. Možná jsem o nich mluvila ještě v jiných videích, já prostě mám tu paměť úplně příšernou. A budu upřímná, nechce se mi teďko prolejzat všechno moje videa, kde jsem mluvila o produktech. Takže pokud tady budu něco opakovat, tak mi to promiňte. Tak sorry, mlíko na mozku. Je to jako už mlíko, ne, ale prostě jsem 3 roky doma s dítětem a ta paměť už mi fakt špatně slouží. První, o čem tady chci mluvit, 100% o tom mluvit a vím, že jsem o tom mluvila ve videu právě to pro 2018, jsou tyhle ty rtěnky od Maybelline, za mě top. Skvělá pigmentace, skvělá výdrž, já to mám teďko na rtech, mám kombinaci těch dvou, 55 až 65. A já je miluju, vydrží snad všechno. Na Instastory jsem snad před půl rokem jsem dávala na Instastory, jak líbám skleničku. Já tady bohužel skleničku nemám, ale jak líbám skleničku, aby bylo vidět, že to opravdu nedělá žádný obtisky. Jako pecka, doporučuju nevěstám, na maturiťáky, když se chystáte na rande a chystáte se líbat, i když ono je furt lepší, jako se nelíbat s rtěnkou, že jo? Ale i tak, když si budete chtít vzít nějakou rtěnku a počítáte s tím, že se budete líbat, nebo vás čeká rande třeba s manželem a skončí to velmi dobře a potřebujete, aby to líčení trošičku vydrželo, tak věřte, že tohle to otestované je a opravdu to vydrží. Takže doporučuju a doufám, strašně moc doufám v to, že Maybelline se nakopne a udělá ještě víc odstínu, protože jako to je pecka, to by byla fakt škoda zůstat u, já nevím, to má se ještě nějaký další dva, jo vlastně jo, má ještě další dva odstíny tady mám, ale ty jsem nerozbalila, protože o ty si vy zasoutěžíte. Takže běžte na můj Instagram, fotku už mám vlastně dokonce vyfocenou, jenom jsem to tam ještě furt nehodila, takže běžte na můj Instagram, pokud byste si chtěli zasoutěžit o dvě tady ty rtěnky. Každopádně doporučuju, určitě jako stojí to za to, fakt stačí ty rtěnky jenom troška. Dále, co doporučuju, jsou tyhle rtěnky od Gabriela Salve. Jako to je paráda tady ty rtěnky. Nejen, že se mi strašně moc líbí ten obal. Tyhle ty rtěnky mají nádhernou pigmentaci. Výdrž není tak jako úplně bezvadná, jako že by to vydrželo jídlo, že by to vydrželo líbání. To zase ne. To zase takovouhle výdrž nemají, ale vydrží vám dlouho na těch rtech. Jo, jediný, co to nevydrží, fakt je jako jídlo a líbání. To jako to ne. Na to si je neberte. Ale jinak strašně moc mi vyhovuje ta sametová textura, ta pigmentace je parádní. Líbí se mi i odstíny. Jediný co, a to bych chtěla pokárat snad každou značku, a to je to, že většinou ty značky nedělají takový ty krásný, krvavý nebo do tepla odstíny, když dělají červený, protože většinou je to fakt jako do růžova. Fakt je to do růžova, do fialova, a což mě se nelíbí. To není mínus tady těch těch, to je jenom takový můj detail, takový můj poznatek. A co mě jediný mrzí, je, že vlastně tady vidíte nějaký odstín, že jo, a vypadá to úplně jinak. To je jediný jako detail, že to je fakt jako světlejší, než to vypadá. To je jediný, jako jo, ale to jako nemá vliv nějak na tu kvalitu toho, jenom že by měli trošičku zamakat na tom obalu, jako na těch těch.
na těch barvičkách. Tady taky vypadá to, že to je tmavý, ale je to světlejší a je to opět do růžova. A když tady to působí, že to je spíš do tepla trošičku. Tak na tom by trošičku měli zamakat, jo, a tak. A tady to je úplně nádherná černá, to je božská červená. To je takový jako detail, ale jinak doporučuji, protože ta pigmentace, ta textura, nádherně se s tím ty vykresly. Strašně moc mi vyhovuje tenhle krátký aplikátor. Hrozně moc, protože se mi s tím líp manipuluje, než s těmi delšími. Jako třeba tady ta. Tady to má delší ten aplikátor, jako teď doufám, že jsem se nekapla na kalhoty. Má to delší aplikátor, pracuje se mi s tím dobře, ale kdybych měla zvolit, s kterým aplikátorem se mi pracuje líp, jako tady oceňuju špičku, do špičky ten aplikátor, ale tady mi prostě víc vyhovuje, že to je kratší. To, co tady hlavně ukazuju, nejsou produkty, které jsou naprosto top dokonalý. Na každém produktu může být něco, co vám vadí, ale i když třeba tam je něco, co bych na tom produktu změnila, tak ten produkt na mě udělal určitý dojem a z toho důvodu já ty produkty tady chci ukázat, že prostě fakt jako jo, wow, tady bych jenom změnila tenhle ten pidi detailík, ale jinak je to fakt super. Dále, co určitě doporučuji, a myslím, že jsem to možná ukazovala, nebo to byla spíš recenze. To možná byla recenze, ne, vyloženě doporučuji, ale tohle, Coco Star, masky. Nejlepší a nejroztomilejší masky. Dále, co rozhodně doporučuji, jsou tyhle ty laky od Sally Hansen a Sally Hansen vůbec. Já jsem tyhle ty laky zahrnula taky do toho prvního videa, toho 2019, jako do top 2018, ale prvního videa, no to je jedno, prostě tak. A já je mám hrozně ráda. Používám jenom ty, mám tady ještě daleko víc odstínů, ale přišlo mi zbytečný sem tahat další, protože to si pak můžete když tak dohledat, jaký tam jsou odstíny. A tady se mi líbí, že to třeba má tu krvavou červenou. To je prostě krvavá červená. To je prostě nádherná. A tady se mi líbí, že to když to vytáhnete a namalete si ty nechty, tak to není do růže, to je prostě krvavá červená. Pak tady ta tělová je krásná, tady ta do růžová. Tu jsem měla nedávno v nějakém videu a i na fotce a jedna holčina se mě ptala, co to je, takže je to vlastně 213. 213 jsem to nemohla najít, protože Veronka mi to tady všechno stěhuje. Líbí se mi jak pigmentace, tak i výdrž, tak i štěteček, který je plochý, takže tím pádem to máte rychlejší a hrozně rychle to schne, což taky hodně oceňuji jako máma, protože já nemám moc času na to, aby mi ty aby mi ty nechty schly třeba 10 minut. A co taky určitě od Sally Hansen doporučuji, je péče. Já teďko používám na pevnější nechty, na rychlejší růst, hydrataci a ještě tam mám jednu masku, jakoby, která se dává přes noc na ty nechty a jako ošetřuje a opravuje ty nechty, když třeba sundáte gelovky. Já jsem nedávno, to jste si mohli všimnout, že jsem měla i delší ty nechty a to proto jsem měla díky těm lakům. Teďko je mám zase kratší a to z toho důvodu, že jak jsme tady byli všichni nemocní a stále ještě furt jsme, což na mě ještě určitě slyšíte, tak já jsem se vůbec o ty nechty nestarala, přestala jsem dávat tomu tu péči a ty nechty se mi začaly zase lámat. Jo, takže mám tady polámaný, ale zase začala jsem o to pečovat a už si teďko všímám ty nechty tady ty, co povyrostly, tak jsou zase krásně pevný a hrozně se těším, až mi dorostou. Dále, co doporučuju si, jsou tyhle ty rtěnky od NYX, je to Sweat, což znáte určitě jako tu tekutou toho liquid sweat. A mně se strašně líbí, jak pigmentace, zase, jako není to vyloženě dlouho držící rtěnka. To zase není, to jako ne. Ale jako, miluju. Nejsou to žádný dlouho držící rtěnky, to ne. Ale když jako o tom víte a jdete do toho, tak s tím prostě počítat a máte ji vždycky při ruce, když třeba něco sníte. Jinak na těch hrtech drží moc hezky, nerozpíjí se, jinak jako drží, ale prostě nevydrží vám jídlo, líbačku a takhle a prostě po nějaký chvíli, nevím, po pár hodinách to musíte zase jakoby domalovat. Ale není to zase nic extra dramatického. Co ale mám na nich ráda je pigmentace, textura a odstíny, hlavně ty nude, ty jsou úplně nádhera, mají k tomu i konturky. Mají k tomu i konturky a moje nejpoužívanější odstíny jsou tyhle ty Dainty Days a Fetish. Dále, co tu rozhodně, ale rozhodně nesmí chybět, je tenhle ten korektor od Makeup Revolution. Top, úplně úžasná věc, perfektně sedí na mojí mastnější pleti. Na tu suchou bych to asi radši nedávala, tam bych se bála, že by to mohlo vysušit, protože na té mojí mastní to prostě drží. Jo? A krásně to kryje, paráda, obrovský výběr odstínů. Já mám odstín C2, což je pro mě bledulku do žluta úplně ideální, mám to teďko pod očima
a nemůžu si to vynachválit. Už mi to skoro došlo, už tam mám fakt jako zbyteček, protože to používám hodně často a rozhodně se proto vrátím. Dále, co určitě doporučuju, a to určitě vy i znáte, Matmania, já myslím, že k tomu není co víc říct. Já myslím, že to znáte všichni. Skvělá pigmentace, výborná výdrž, výborná, musíte, když to sundáváte, na to prostě fakt s dvoufázovým odličovačem, protože jinak to nesundáte. A tady ten odstín je, to je 12, myslím, no jasný, 12, hrozně pěkný odstín. Dále, co tu mám na doporučení, je tahle hrtěnka, ale pouze tenhle odstín. Jediné, co mě zklamalo na těch hrtěnkách, bylo to, že jsem očekávala, že jako čokoládový, že to nebude mít jenom čokoládovou vůni, ale vyloženě čokoládový odstín, že různý druhy čokolády, jakoby hnědý, a že to bude do tepla. Většinou tam byly spíš do růžová, do fialová, což mě dost zklamalo, ale co mě potěšilo, je tenhle ten konkrétní odstín. A je to 844 Sweet Tooth. Úžasnej odstín, nude odstín. Tahle tartěnka má výbornou výdrž, já když to sundávám, tak to nejenže na to musím s dvoufázovým odličovačem, ale musím na to ještě s peelingovou rukavicí, abych to vůbec dolů dostala, protože to jinak dolů nedostanete. Ale což beru jako velký, velký plus. Jediný, co si musíte u tady té rtěnky dávat pozor, je, že nesmíte dávat víc vrstev. Ona jedna vrstva bohatě stačí a doporučuji to dávat třeba tím štětečkem klasickým, že si naberete tu barvu a nanesete to. Ona, jakmile tam dáte vrstvu navíc, tak vám to bude praskat a hrudkovat, což není fun, jako na to už jsem si přišla, ale když tam dáte tu jednu vrstvu, tak úplná balada. Co dále rozhodně doporučuji, je tato tuška od Jeffree Star. Nádherná pigmentace, dobře se s ní pracuje, koukám, že bych si měla taky ořezat. Výborně se s ní pracuje, skvěle drží na rtech, rozhodně doporučuji. Tady to je právě ta krásná krvavá barvička, vám to ukážu. To miluju tohleto, to prostě... Dále, co tu rozhodně nesmí chybět, jsou tyhle ty linky, tohle co jsou nový linky, mám je teprve chviličku, ale hrozně jsem si je oblíbila. A strašně mě překvapilo, že mi vyhovuje ten aplikátor, protože on je to aplikátor, bylo, že aplikátor, takovýhle špičatý aplikátor, já doufám, že to vidíte, takovýhle špičatý aplikátor a já mám radši štěteček. Štěteček, co má Epic Incliner od NYX, takový ten složený z několika vláken, což mi strašně moc vyhovoval a takovýhle aplikátor mi nějak extra jako jo, dobrý, pohodě, ale radši mám ten štěteček. Ale tenhle ten je tak hezky měkký, že se krásně přizpůsobuje víčku při malování. Výborná pigmentace, kdo to chce vidět, tak se rozhodně koukněte na můj Instagram, kde mám krátký video právě s těmahle linkama, kde to je i ukázaný. Jediný co, jo jinak ve dvou barvách, jak vidíte, hnědá a černá. Jediný, co bych na těch hrtěnkách změnila, je finish, protože oni mají lesklý finish a já spíš upřednostňuji matnej. Je to takový ten pidi detail, který tam chybí, aby to bylo naprosto, ale naprosto dokonalý. A když už jsem u těchto linek, tak rozhodně tady nesmí chybět tahleta řasenka. Díky tomu malému kartáčku se dostanu krásně až ke kořínkům. Nádherně mi to ty řasy nadzvene, nedělá to cucky, neslepuje to řasy, já tomu teď na očích. Rozhodně i u mě nevidíte naposled. Rozhodně ji uvidíte ještě v několika tutoriálech, protože jsem si ji strašně moc oblíbila a teď kdykoliv se líčím, tak používám ji. Trošičku se bojím, že nakopala do zadku moji oblíbenou Lash Sensational od Maybelline. Dále rozhodně doporučuji tady ty zlatý linky od Dermacol, který se mi strašně líbí. No je těžký sehnat hezkou zlatou, protože někdy jsou takový do oranžova, někdy jsou víc do zelena a tahle ta je vyloženě taková krásná zlata a ta pigmentace je neskutečná a výdrž taky výborná. Líbí se mi štěteček, se kterým se dobře pracuje, hezky se přizpůsobuje vlastně tvaru toho víčka a koukněte se ten odlesk. A dále, co tady mám, a teď jste to hodně často viděli a taky jste se mě na to hodně ptali, co to mám na těch očích. Tak to, co se mi teď hodně často třpití na očích, jsou tyhle, dneska to já nemám, ale jsou to tyhle ty dlouhodržící, tekutý, třpitivý stíny od Ardecat. Jo, to je prostě krása. Hrozně dobře se mi s tím pracuje. Třpit úplně neskutečný a na očích to drží parádně. Když to tam dáváte na ty oči, tak rozhodně... Dát tam první vrstvu, počkat si, až to trošičku zaschne, protože a nezavírat úplně oči, protože pak by se vám to mohlo slejt, než to zaschne, ale jakmile to zaschne, tak to drží úplně parádně. A ten třpit, jako miluju to. Dále, co doporučuju, tady tu paletku, která má neskutečnou pigmentaci, neskutečný lesk, jako... Nádhera, škoda jenom, že tady není, podkoukejte se na to, jo.
Nádhera. Jediný, co bych možná vyměnila, je místo jednoho z tady těch odstínů, možná místo tohohle toho, bych tam dala vyloženě nějaký tělovej odstín, nějaký třeba lehonce do zlata, aby to bylo fakt jako použitelný na tvář. Jo, protože tady to můžete použít jakkoliv, jo, ono to je fakt, že tady se fantazii meze nekladou, že fakt to můžete použít jakkoliv, ale pokud má-li to být právě paletka rozjasňovačů, tak bych tady dala fakt aspoň ten jeden rozjasňovač v takový tý tělovější barvice a byla by to úplná dokonalost. Jinak teď mi došlo, že jsem vám neukázala ani jednu tady turtěnku. Jak se tady doporučila, třeba tady to právě ta červená, to je úplně nádherná. Jakože halo, tohle je moc pěkný. Jo, říkám prostě, ta pigmentace je úžasná. A textura, to samý. 105. Jo, ale udělala bych tam fakt jako víc odstínu. Určitě bych se nebála jít do nějakých teplejších barev, aby to nebylo vyloženě fakt jako furt do růžova a pár takovýhle nude a ještě třeba ještě světlejší, protože jako to je paráda. Dále, co to nesmí chybět, je tahle ta moje oblíbená vůně a koukněte se, jsem už v polovině, možná skoro za polovinou. Je to voňavka od Avon a já vůbec mám strašně ráda voňavky od Avonu. Kdykoliv jsem tam nějakou měla, tak prostě mě nesklamala, prostě byla nádherná, nádherně voněla. A je to Eve Elegance a ta nádherně voní. Fakt nádherně voní a stačí dva stříky. Možná i jenom jeden, ale já dávám dva. Taková jemňonká květinová vůně, taková slaďonká, což já mám strašně ráda, já nemám ráda takový ty těžký kořeněný vůně. Tady to je vlastně taková pro princezny. Dále, co to nesmí chybět, a určitě bude tady označovaná za vlez do prdelku, ale vůbec ne, je paletka Petra Lovelhair, což jsem myslela, teď jsem si nejsem jistá, jestli jsem o tom mluvila o top 2018, a myslím, že jo. Ale rozhodně, fakt jako rozhodně tu paletku doporučuji. Jsou tady nějaký detaily, který bych změnila, něco, co mi tam chybí, ale jinak paletka je krásně pigmentovaná, moc dobře se s tím pracuje. Fakt tady to se Pétě povedlo a i ta skladba těch odstínů je pěkná. Jak říkám, jsou tam detaily, to už jsem říkala v té recenzi, kde jsem vlastně testovala tu paletku poprvé. Takže tam jsou nějaké věci, které bych maličko pozměnila, ale nejsou to žádný zásadní. Takže pokud jste na ní přemýšleli, určitě do ní běžte. A poslední, co rozhodně doporučuji, je tenhle ten balzám od The Annie Cosmetics a je to Stick to My Lips. A je to balzám, který se mě teďko získal hlavně, když jsem byla nemocná. Protože když jsem nemocná, tak to hodně odnáší moje rty. Ale tentokrát mi ty rty hned nepopraskaly, ale spíš byly taky strašně vypnutý, napnutý a bylo to strašně nepříjemný. A jako na potvoru jsem nemohla najít můj kokosový balzám. A tak jsem si řekla, že vyzkouším tady ten balzám, jestli mi pomůže. Mazala jsem se s tím. Ty rty mi vůbec nepopraskaly, ani se mi nezačaly loupat, najednou se krásně zvláčnily a už nejsou napnutý. Mám ráda tu vůni, mám ráda i jak je to veliký. Furt si tím mažu pusu, mám to pořád teďko při ruce, vůbec jako to nedávám pomalu z ruky. Takže pokud se nad tím uvažovali, určitě běžte do toho, jako je toho hodně, to fakt hodně, takže vám to i nějakou chvíli vydrží. Tak. To, co mě potěšilo, to, co doporučuji, to, co vám můžu doporučit, samozřejmě vždycky je tam to procento, že vám to může nevyhovovat, tak to je vždycky samozřejmě, protože každý máme jiný nároky na produkty a tak dále. A je tedy čas se teďko přesunout na to, co nedoporučuji. První, co nedoporučuji, je tahle ta tuška na obočí od Max Factor. Je to prostě tuška, kterou jsem zkoušela poprvé ve videu nedávným, možná na podzim, už je to nějaká doba možná, kde jsem vlastně zkoušela ty produkty od Max Factor a tahle ta tuška absolutně vůbec nechce malovat. Koukněte se. Já, když jsem se to snažila zahřát, tak prostě nic, tady jako úplně minimum barvy. Dále, co nedoporučuju, jsou tyhle ty tekutý rozjasňovače, který, jako já už mám nějakou chvíli, a měla jsem nějaký čas je otestovat a nejdřív na mě udělají dojem, samozřejmě na mě udělal dojem tenhle. Jako první na mě udělají dojem samozřejmě lesk jak blesk, to se mi strašně líbí. Ale po čase, když jsem to použila, tak mi došlo, že to vůbec nechce zasychat na té pleti. Je to mastný, absolutně to nedoporučuji používat pod make-up, vůbec ne, nic olejového. Nezaschne to.
prostě ne. Jako je to hezký, jo, ten lesk, ale já si myslím, že většinu toho lesku dělá hlavně ten olej. Nevím, jestli je to pořád na trhu, to si nejsem 100% jistá, ale už nějakou dobu to tady mám právě v krabičce s dalšíma produkty, které je doporučuju, tak jsem se k tomu prostě chtěla vyjádřit. Dále, co tady mám nějakou chvíli, je to už nějakou chvíli na trhu, ale i tak přesto se k tomu chci vyjádřit, je tahle ta podkladová báze Total Control Drop Primer od NYX. Já jsem to zkoušela poprvé snad, bude to snad rok, bude to možná už rok, co jsem to zkoušela. A prostě ne. Za mě ne tady ta podkladovka, protože na ní nic vůbec nechce držet. Jakmile jsem začala, dala jsem tam make-up a začala jsem třeba nanášet vářenku, tak mi to prostě z toho lezlo dolů. Dál, co nedoporučuji, a taky jsem na to natáčela samostatný video, kdy jsem to vlastně testovala s mojí ségrou, jsou rtěnky Stay Matte od Rimmel. To je velice nepovedený, protože nejenže mě to jednou přišlo, myslím, že to je on, ne, já jsem měla ještě jeden tady, ty jsem měla dvakrát, ale přišel mi se zlomeným aplikátorem. Dále, abych měla jednu litou vrstvu, tak jsem musela dát několik vrstev navíc. Z čehož pak vzniklo to, že jsem na puse měla takový kit nepříjemný. Rtěnky vůbec jako držej, neříkám, že nedržej, držej, ale prostě nedá se udělat jednolitý odstín, jsou nepříjemný na rtech, slepují, flekatí, když pak jako uděláte takhle, tak vám udělají flíčky na rtech. Jo, když tak se koukněte na to video, kde to se ségrou testujeme. Jako mám to tady nějakou chvíli, ale i tak jsem přesto chtěla to zařadit do té sekce nedoporučuju, protože tady to opravdu nedoporučuju. Poslední a za mě vyložený propadák je tohle. Je tahle ta černá maska od Garnier, která má vám vytáhnout špunty. Je to peel off. Prostě to dáte na obličej, zaskete to a stáhne to a to. A ono by to mělo stáhnout špunty. Stejně tak je to prezentovaný i v té reklamě. Ne. Prostě ne. Proč ne? Proč je to propadák pro mě? Třeba někdo si řekne, ale ono to něco málo vytáhne. Jenomže já jsem bohužel zhýčkená páskama na černý tečky od Essence a ještě od jedné značky, teď jsem 100% jistá, ještě tak vám sem dám název, který opravdu ty tečky vytáhnou. Jo? A já to dělám vždycky tak, že si pořádně nahřeju nos, pořádně ho navlhčím, dám tam tu masku, ten pásek, držím to tam, pak to stáhnu po nějakých 15 minutách a opravdu je to posetý špunty. Udělala jsem to samý. Pořádně jsem si nahřála nos, nebyl mokrý, samozřejmě to ne, ale pořádně jsem měla nahřátý obličej, aby se ty pory otevřely. Vzala jsem masku, natřela jsem si ji na nos i na čelo, nechala jsem to tam zaschnout pořádně a potom, co ono to zaschne, vy to máte stáhnout. A právě v té reklamě ta holka na to kouká jako oh, wow, ptačky mi to vytáhlo. Mě to maximálně udělalo depilaci obličeje, ale já myslím, že to vlastně vytáhlo, počkám, vytáhlo to, abych tomu nekřivdila, vytáhlo to jeden špunt. Co mě hodně pobavilo, bylo to, že vlastně někde na Instagramu, kde ty holky se k tomu vyjadřovaly pod tím videem nebo pod fotku u Garnier, že prostě to absolutně nefunguje a těch komentářů tam bylo strašně moc, tak tam psali, že to musíte používat často, aby pak ten výsledek byl. O tom ta maska není. Ta maska je o tom, že vy vlastně to nanesete na ten obličej, stáhnete a už to vytáhnete. A ne, že to budete použít třeba 10krát a pak až na 50. se vám teda podaří něco vytáhnout. I v té reklamě to taky jako by prezentovali, že prostě nanesete, stáhnete a wow, mám vytažený tečky. Vůbec. To já si radši koupím ty pásky na nos, kde mám 100% jistotu, že ten pásek bude posetej těma špuntama. Tak to by bylo k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Je dost možný, že jsem nějaký produkty tady vynechala, ale nevadí, když taky zahrnu do dalšího videa, který nedoporučuje. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a že třeba jsem vás i inspirovala k nějakým produktům, od nějakých produktů se vás třeba odradila a vy jste zbytečně třeba nevyhodili peníze. Takže já vám děkuji, že jste sledovali tady to video, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. A nezapomeňte sledovat můj Instagram, jsou tam různý soutěže. Na něco vás nalákat musím, že jo? Je vás tam furt málo. Tak jo, mějte se. Čau.